Ahojte lidi, další videa. Dnes budeme hrát Destry Couple Me v Robloxu. V podstatě. Mimo ně. Jo lidi, pardon, že to je to bílé na videu. Já jsem to tak musel. Jestli to vidíte. Díky. Jo, když tak zdravím Tomču. Dejte mu odběr. A Vinerovi dejte odběr taky. Alias Vašek Go? Ne, Vašek Go. No tak jo. Už hraješ tam to skákání, jo? Jo, lidi, možná to bude trošku málo. Uiii, kámo, to je hustý. Hej, ale já jsem to dal, to se stačí držet u rohu. Tam v tom rožku úplně. To uděláš úplně v pohodě. Dívej, já tady prostě padám úplně u toho rohu. Já už jsem dole, Vašku. Jestli to tady bude dělat pído, tak to už fakt ne. Jo, lidi, teď to možná asi trošku blbějíc vidíte, to pardon. Vidíte tady ty lasery? Vidíte je? Já je přeskáču, vidíte? Viděli jste, jak jsem je přeskákal? Kamu? Hustý. Vašku, ty jsi teprve u jedničky? Okej. Jo, když tak lidi, Vaškovi to moc nejde. Cože? To si děláš srandu, Vašku. Jak to, že se u jedničky? A ještě k tomu tady pokaže na televize. A tam je ukázaný ten Gru, jak mluví. To je hustý. Lidi, jestli vám tam vadí to bílé, tak si vypněte tohle video. Já vás nenutím, abyste se na to dívali. Jo lidi, Vaška nejde moc slyšet, takže já budu říkat, co říká on. Vinner říkal, že byl by moc rád, kdybyste mu dali like nebo zvoneček, klidně aj Tomčovi, že prej jsem jeho nejlepší kamoš, a i mě můžete dát prej, takže jestli vám to nevadí, tak budu říkat aj za Vaška, protože ho nejde moc slyšet. Ne, tady bude ten, víš, že tady budou takoví ti? Vašku, tady budou ti to, ti panáčci, mimo ní, a oni budou říkat, pído, pído. Ty už to hrál? Ty jsi teprve u dvojky, jo? Kam já jsem u sedmičky. Já to tady teďka budu mít píďáky asi. Až teď? Už budou píďáci. To je super.
píro, píro, píro. Hej, tady už jsou dva! Help me! Ne! Píro, pído. Ó, Vašek už se rozjel. Vašek už je u čtvrky. Já to mám brouka. Fuj, fuj. Fujky. Tak. Hej. Hej, kamo, oni jsou vždycky za mnou dva. Mimo ní v akci. Lidi, chápu, že jsem to už říkal hodněkrát, ale dejte, prosím vás, odběr Vinerovi a hlavně Tomčovi a ještě nejhlavnějc mně. Takže dík za odběr a užijte si video. A když tak lidi, jestli chcete další video, tak dejte u tohoto dílu aspoň 30 lajků nebo 20 a natočíme s Vaškem ještě jedno nějaké video. Vašku, já teď padám! A je černo. Černo. Yes! Já jsem teďka u toho jeho bráchy. Počkej. Je prej. Bad Boss a Kvista Banana. A je tu ten jeho brácha už. Hele, já si myslím, že nejlehčí kolo je ta jednička. Ale musíš první na to přijít, jak se to ovládá. Co to je? Darina. No, Vašku? Co? Jak jste hamburgery? Hej, jsem to s tím jeho bráchou, takže Civil War Studio. Tady je toto. Chairman Desk. Hej, proč to je Sonic X? Tady je Sonic X, kámo. Ten nový Spider-Man, super. Rozlité kafe tady mají. Kamo? Hej, ne. Tady je ten kapitán Bombardiák. Jo, lidi, když tak bychom mohli aj natočit. Toho nového Spooky Pence, nebo Underpence, to už je na vás. Cože? Hej, to všechny hodiny a všechny jsou stejné, jo? Já už jsem u 13, Vašku. Ne, ne. Já chci mít Robuxy. Tolik Robuxů. Tolik Robuxů. Moje... Hej! Hej!
Já jsem mák. Jsem. A tady Graboxa. Já. Jsem boháč. Vešku. Skáču. Proč to je Minecraftová láva? Tady je Minecraftová láva. Jaký banán?